Ať se hlavně já se ptám, tohle si jenom baterku, hlavně byste jemu rád, nebo byste jemu rád? Ne, bohužel. Nebo byste mi dál, bohužel nebo? Bohužel ne. Bohužel. A co tam ta, jak byla pod tím, pod sporákem? Ano, a tam ta byla pod sporákem, byla pořád se sporákem. Jo, no to je škoda, ale... To je škoda. Tak ji vyndejte. Ano, já ji nemůžu právě večera, protože na ní nevidím za sporák. A to je blbý, no. Já bych ji hrál večera, kdybych na ní viděl, tak bych ji večera a měl bych ji hned, to jsem ji nedal, ale já na ní nevidím za sporákem. Já bych ji vyndal, ale nevidím ji tam, jak je tam vozená. To je škoda, no. To je škoda. Tak já se podívám, jestli nemám doma ještě nějakou podobnou. Uděláte se doma po baterce, jestli nemáte nějakou podobnou baterku, a když nebo nějakou baterku dáte, jestli nedáte. Tak to bude. Ano. Tak se zase zastavte. Ano, zase se někdy jsem za to vím. Dobře. Ano, dobře.